Darec, vítej u dalšího dílu podcastu po týdnu, zase další díl. Dneska, nevím, asi to tak nějak vychází, ale vždycky nějaký host má nějaký to prvenství, takže i dnes je to samozřejmě poprvé, kdy budu natáčet s někým, kdo není vyložený z Česka, ale podíváme se na Slovensko. S dalším vlastně, jestli si teďka nějak vybavuju, tak je to teprve druhý profesionální hráč FIFA, takže je mi obrovskou ctí, že tu můžu mít dneska Kristyho. Kristy, já tě zdravím. A zdravím všetkých posluchačů a fanoušiků tohto podcastu. Asi nevím, jestli začít tady tím, ale ty jsi vyloženě streamer, ale měl jsi i kanál na YouTube, ale na kanále na YouTube vyloženě úplně jako ty videa nevychází, tak čím to hele? Čím to, že tě spíš najdeme na Twitchi než na YouTube? Úprimne povedané, asi Twitch je jednoduchší, pretože vyloženie streamuješ to, čo práve robíš v tom momente, nemusíš nič strihať, nemusíš nič dorábať potom, ten zdlhavý proces a asi skôr nedostatok času momentálne, viac sa venujem tej hre ako tvoreniu nejakého kontentu. Mm-hmm. Ale nejaký videa ti vychádza, tak třeba hodne streamerů, mi vypadlo to slovo, preferuje. Třeba nějaký sestřih ze streamu z víkendovky, protože ty hodně streamuješ víkendovku, tak třeba nějaký sestřih, neláká to, nebo prostě vyloženě to o tom čase? Asi o tom čase a mě je úprimně chyba asi aj ta chuť do toho ještě. Zatím to necítím tak, aby som ty výsledky a ty záznamy z těch víkendovek dával vonku takto. Mhm, takže vyloženě streamer, OK. Ten už tady taky párkrát byl, ale než se pustíme k FIFA, protože dneska si myslím, že to bude opravdu hodně o FIFA, přece jenom minulý díl byl vyloženě o fotbale, tam se o hrách prakticky nebavilo, takže dneska toho se trošičku vyvážíme, ale ještě než se pustíme do FIFA, tak samozřejmě se tě nemůžu nezeptat, tvůj vztah k fotbalu v tom reálném světě, jak to vidíš, hraješ fotbal, nehraješ, hrál jsi, nebo je to vyloženě jenom o té hře? No, momentálně už aktivně nehrám, mám teda 22 roku, takže už teraz jsem to vypustil. Ale od útleho detstva, od 6 rokov až do 18 som vlastne hrával normálne futbal a v akadémii MŠK Žilina, takže takú tú najvyššiu ligu u nás možnú, takže môj vzťah k futbalu je veľmi, veľmi kladný. Je to proste vaše, no. Tak ono, asi nemôžu sa ťa nezeptat vlastne proč vlastne nechať toho futbalu, když vlastne máš možnosť hrať tú najvyšší soutěž, jak si sám říkal u vás. A zase Žilina asi nemá úplne špatný jméno. No to meno u nás je najlepšie, čo týka mládeži a týchto vecí, srand podobných. A u mňa to bolo skôr s tým, že trošku som, keď som prišiel do toho pubertálneho veku, to začalo trošku jemne flákať. A už potom bolo veľmi ťažké sa vrátiť naspäť do toho tempa a zvykať si na to. Tak trošku takovou vlastnou chybou by som povedal, že som prišiel do šancu. A už potom nebyla nejaká motivácia sa k tomu vrátiť? Teďka třeba bude 22, furt není úplne na fotbal si ideálny viek, tak... Ako dá sa, hej, dalo by sa do takých tých nižších lík, ale ja keď to poviem tak úprimne a tak ako to cítim, tak asi nebavilo by ma chodiť sa okopávať do tých nižších lík, to už pre mňa není, pre mňa to už není futbal asi. Tak to Slovensko asi, to si hral za post? Útočník alebo krídlo? Po to Slovensko prišlo od nadejního útočníka asi, nebo inak si to neumiem vysvetliť, hele. No, je to možné, mojimi. Útočný tank so 60 kilami by sa určite hodil. No tak síla 30 taky není úplně špatná, že jo? Využiješ tak, to. Tak. Když se teda přesuneme vlastně od toho, od tebe vlastně, k tebe a fotbal, tak fotbal asi sleduješ. Asi ano. Nemá smysl říkat, komu vlastně fandíš, propaguješ to celkem dost. Real Madrid asi nemá smysl se ptát, ale zajímalo by mě, jestli třeba sleduješ Slovensko nebo i Českou nejvyšší soutěž. Jestli se podíváš na nějaký fotbal, nebo spíš jenom na ten Real, nebo na Ronalda. Aha. Tak sledujem, ako hovoríš, Real aj Ronalda, samozrejme sa snažím sledovať, občas si pozerám aj iné ligy, všetky zaujímavé zápasy sa snažím pozrieť. A čo týka Českej a Slovenskej ligy, budem úprimný, Slovenskú ligu vôbec nesledujem, pretože to je, není to pre mňa zaujímavý futbal a nemám žiaden vzťah tam k ničomu. Mm-hmm. A v tej Českej lige, ako tie zápasy tie veľké, tie pozerávam ako Slavia, aké hra do Spartov treba z Plzňou a tak ďalej. A teraz som začal vlastne aktívne pozerať aj Plzeň, teda keď som už je reprezentant a tak ďalej, tak určite si to chcem dať tomu šancu. Mm-hmm. Tak asi ako největší srovnání český a slovenský ligy, je tam nejaký viditeľný rozdíl?
Je určite v kvalite, aj v počte kvalitných hráčov, aj v kvalite samostatných tímov a vo všetkom si myslím, že ste o level vyššie a premieta sa to bohužiaľ už aj do repre momentálne. Mm-hmm. A čím si to vysvetlíš, nebo máš jako nějaký názor, nebo napadá ti něco, čím by to mohlo být, že ta česká liga je teda o level výš, protože ono zase jako možností, jak hrát, nebo koho do toho zapojit, není zase tak velký, tak čím to? No, pravděpodobně něco robíte lepší, či už s mládežou, alebo v těch kluboch oveľa lepší, jako u nás na Slovensku. U nás mají kluby existenční problémy, trebárs, nevím, jak to je úplně v Česku, ale vím, že také úplně ta prvá polovica tabulky určitě nemá nějaké existenční problémy, jako to je například u nás. Takže si myslím, že prostě to robíte lepší, ty věci, od mládeže až po ten vrcholový fotbal. Mm-hmm. Tak ono, co tady děláme dobře, nevím, jestli si třeba zaregistroval, když podle mě musel si, kdyby si nechtěl. Že ano. Asi úplně to zas dobře nefunguje, když náš předseda byl zatčen, tak asi úplně tady není úplně dobrý. Sledoval si to nějak, nebo máš na to nějaký svůj obrázek, děje se třeba něco podobně tady u vás na Slovensku, nebo je na to nějaký podezření, nebo něco prostě, co se tomu nějakým způsobem podobá? Úprimně si myslím, že toto asi je vo veľa futbolových odvetviach, nielen u nás a u vás. Myslím si, že vo svete celkovo je s týmto problém a nielen vo futbale. Takže určite aj u nás sa niekde takéto niečo stalo a čo sa týka tej českej kauzy, tak jasne zachytil som to. A to sa už dlhšie hovoril, a to bolo také verejné tajomstvo asi skôr u vás, takže teraz sa to len potvrdzuje. No tak ono je niečo, když sa o tom mluví a potom, když sa to takhle nejakým spôsobom potvrdí. Mm-hmm. Protože domnenky sú vždycky, to je jasný, že tam ten niečo udial, nebo tam ten, že ne. Ale jasný. Pak ono, když sa to potom potvrdí, tak je to snad ešte horší a nevrhá to úplne nejlepší svetlo na ten fotbal. No to nevrhá, na druhej strane je to šanca očistiť to. U vás velká teraz, děka tomu snad teda. Uvidíme no. Uvidíme po volbách, jak to bude vypadat no. Ale tak, to byl teda rozdíl mezi Českým a Slovenským, teda o level výš, jak sám říkáš. Mm. Asi by se s tím i dalo souhlasit vzhledem k třeba konfrontaci nějakých českých, slovenských týmů, je to třeba i často znát. A k tomu světovýmu vlastně, jenom tam mě napadá vlastně Real Madrid úplně teďka nepůsobí úplně jako nejkvalitnější tým na světě, co se jako samozřejmě furt je to špiček, ale není ta forma taková, tak jak se na to díváš? No po těch rokoch hojnosti, keď jsme vyhrávali vlastně za 4 roky trika Champions League a teraz si musíme zvykat na to, že už nie sme ten top tým, je to velmi těžké prijať fakt jako fanušik, ale na druhé straně je to taký prirodzený vývin tých týmov. Není možné vyhrávať stále a verím tomu, že skôr či neskôr tá náhrada za toho Ronalda v podobe nejakého fakt kanoniera, ktorý nám potiahne tie zápasy, príde, pretože či obrana, či záloha, to je stále kvalitná, ale škripe to veľmi vpredu. Tam naozaj v reále je potrebné práve niečo na štýl Cristiano Ronaldo, ktorý bude dávať aspoň 50 gólov za sezónu. Mm-hmm. Zklamal tě třeba právě na nákup pro Hazarda, ze kterého jako Real vyslovil opravdu neskutečný balík a myslím si, že dost lidí si od ní něco slibovalo, ale přijde mi, že zatím je to zklamání, tak... Určitě to je zklamání, samozřejmě na jedné straně za to asi nemůže, lebo byly tam nějaké zranění a tak dále, ale na druhé straně obávám se, že už nenaplní ten potenciál, který jsem veril a já osobně u něho. Mhm. Tam jenom asi mě napadá, jestli je opravdu to tím, že anglická a španělská liga třeba nějaký rozdíl, jestli to třeba podcenil nebo něco, já chápu, zranění do toho samozřejmě hodně mluví, to ano, ale potom, když se potom první zranění vrátil, tak vlastně ani potom nepředil něco, za co by mělo cenu stát jako 100 milionů nebo kolik tom bylo přesně. No. Tak úplně jsem v tom neměl ten pocit. Je dosť možné, že mohlo u ňa prísť k takému pocitu asi uspokojenia, aby som povedal, že splnil si ten sen, lebo on sa netajil tým, že Real Madrid je ten najvyšší top level pre ňo a že to je pre ňo sen tam hrať a môže sa stať niekedy, že keď dosiahneš už ten svoj cieľ, tak môžeš poľaviť a mohlo sa to u ňa stať, kľudne by som tomu veril. Teď tady tím, co si práve řekl, tak si mi nahrál úplne krásne, pretože ja som přemýšlel, jak na to navázat, ale teď asi v tom nebude problém. Myslíš si, že by tady to mohlo přijít třeba i Mbappého, že ten vlastně taky netají se tím, že Real hrát by tam, tak třeba a ten bude ještě dražší podle mě než Hazard. Tak jestli by se u něj nemohlo stát něco podobného. Já verím, že Mbappého by zvítězila taká ta mladá dravost možno. On je ještě strašně mladý, hej, on v podstatě sice vyhrál už skoro všetko. Ale stále si myslím, že ta chuť u něho je asi väčšia niečo dokázať ako u hráča, ktorý už má 28-29 a za sebou
od Champions League po Premier League a tak ďalej. Takže tam nemáš ten pocit. No ja verím, že nie. Verím, že Kylian by bol ten správny motorček ku nám. Takže věříš, že, a myslíš, že teda po sezóně už opravdu Kylian, protože už se o něm mluví přes rok a půl, kdyby do Realu rád, on sám to říká, tak jestli už. A celkem no. Myslím si, že Real i pošetřil, nenakupoval teďka tak zběsile jako třeba Barcelona nebo jiný týmy, tak. No, nemáme tam hráča so 600 milionovým platom, to teda nemáme, no. Ale to len tak, nechcem rýpať o fanšikov FCB, samozrejme, hej, to je v rámci srandy. A čo týka toho, ako hovoríš, Mbappého závaží asi jediný fakt, a to, či podpíše novú zmluvu z PSG. Ak nepodpíše, tak som na 100% si istý, že príde k nám. Ak podpíše, tak si myslím, že na to nebudú financie, pretože ako nadobude nový kontrakt na, dajme tomu 3-4-5 rokov, tak bude PSG za neho pýtať 300-400 miliónov, čo je nereálne, podľa mňa. To rozhodne, to si nedovedu predstaviť, kto by zaplatil. Zase fanoušek Realu Madrid, ale nemůžu se tě nezeptat, jestli by si dokázal představit. On sám to samozřejmě vyvrátil, což naprosto tomu rozumím. To by jako fanoušci, kdyby nemohli na stadion, tak by tam přišli. Tak Messi mu končí smlouva po sezóně, tak dokázal by si to představit v bílém dresu. No upřímně si povedzme, kdo by povedal opak, tak klame sám seba. Messi je jeden z dvou nejlepších hráčů historie. Takže určite by ho každý chcel vo svojom týme, ale aj história už ukázala, že sa podobné veci stali, či to bol Figo, či to bol R9. Je to pravda. Takže nie je to ako, je tam 0,001% šanca, ale verím tomu, že my by sme ho určite prijali. Neverím tomu, že by si fanúšikovia Real Madrid nevedeli predstaviť prijať Messiho. Takisto si myslím, že to je s Ronaldom v Barcelone, môj názor. No, na to poslední otázka, co se týče Realu, tak vlastně před sezónou vlastně přišla nějaká, je to spekulace, za mě se to nikdy nemohlo stát, ale Ronaldo se prý sám nabídl Barceloně, nevím, jestli to bylo v létě, nebo teďka, myslím, že to bylo v létě už, ale podle mě tahle ta věc se to k tobě taky dostala, tak třeba tebe jako fanouška Realu Madrid a fanouška Ronaldo zatrnulo ti třeba trošičku aspoň, nebo jsi prostě řekl, to je blbost, to prostě nic takového není. Pozri, já to povím asi úprimně, tak nikdy jsem si nevěděl představit, že by Ronaldo odišel z Realu Madrid, ano. Takže odkedy sa stal tento moment, a ešte na vrchole svojej kariéry v podstate odišiel, takže odkedy sa stal tento moment, tak už po futbole pre mňa nie je nič nemožné. To je asi pravda, no. Tak, a keď sa objavili tie špekulácie, o tom hovorím si, reálne je dneska možno všetko úplne už v tom futbole, pretože money talks, hej, peniaze proste, bohužiaľ, ak má niekto na to zaplatiť si ho, tak ho dostane do toho týmu. To jako, musím říct, že mě třeba osobně zatrnulo, a to jsem jako spíš Barcelona kvůli Messimu, ale třeba já bych si to úplně nedokázal představit, teda jak tady ti dva spolu v jednom dresu, to teda nevím, no. Je to dost také sci-fi, já nevím ani, jak by to fungovalo, protože obidva potřebují tu pozornost, obidva potřebují ten balón, nevím si to představit. To právě, to si dovedu představit, kdyby se to náhodou někdy stalo. Tak si dovedu představit, že Messi by mu nenahrál a v bulvárech už by byl Messi nepřihrál Ronaldovi, Ronaldo odejde z Barcelony nebo něco podobného. Takže si myslím, to, že si, tak. No. To si opravdu neumím představit. Zrovna tady ti dva, který jako opravdu spolu bojují virtuálně, samozřejmě jako nebojují spolu úplně naplno, ale ale o ty trofé si vždycky dvou tak nějak spíš oni dva, tak v jednom týmu, no, nevím, ale zase by to byla strašná mašina, tam jako ty zápasy to by bylo. Jako to pre fanšika by to bylo zajímavé si to pozrieť, aspoň na chvíľu. No právě, jako to by ty zápasy vlně 0-0 neskončily. No to by, no, to si nevím představit, čo by se musel stať. No, ale Ronaldo teda v Juventusu, tak jak se ti tam líbí, asi míň než v Realu teda, ale bílej dres má občas taky, tak vlastně taková. To ano, len ten Juventus je úplně odlišný od Realu Madrid, hej, tam ten štýl toho futbolu je viac taký defenzívny, tá talianská liga, ja to mám napozorané, či už kvôli, keď som pozeral, alebo pozerám Lazio, ale takisto aj ten Juventus. Mm-hmm. Takže ten futbal, no vidno, že prvú sezónu myslím tiež nemal úplne zase tie čísla aj v tej talianskej lige celkovo nemá až také, hej, že 3-4 góly na zápas, ako to bolo aj v Španielsku, ale je to podľa mňa dané tým, že ten Juventus hrá samostatne taký futbal viac defensívny, ale to je štýl taliansky, takže on sa musel prispôsobiť. Za mňa je to frajerina v zmysle, že vystúpil z tej komfortnej zóny, bo v tom momente, keď bol ešte v Real Madrid, bol Real asi najlepším klubom sveta. Rozumiem. A nebal sa vystúpiť z tej komfortnej zóny, že to ide skúsiť inde a že to dokáže.
a budem mu držať palce, no podopriel by som mu Champions League určite. No, na to som sa chtěl zeptat, jestli tím, že to máš napozorovaný, tak asi můžeš o tom mluvit víc, tak má Juventus jako nějakou šanci vyhrát tu Ligu mistrů, protože mi nepřijde, že třeba v letošní sezóně se mu dařilo tolik, jako třeba loni nebo předloni. Postavení v tabulce o tom mluví asi celkem jasně. Jasné, no. Víš čo, úprimně, no takto, keby som to mal povedať, tak si myslím, že nemajú na to. Ale na druhej strane ten faktor Cristiano Ronaldo, ktorý dokáže dať v dôležitých zápasoch 2-3 góly, čo dokazoval počas celej kariéry, takisto je to v Barcelone s Messi. To sú hráči, ktorí proste dokážu aj pri obyčajnej forme svojho týmu ten tým strhnúť, dať 2-3 dôležité góly a posunúť ho ďalej. Takže kým máte týchto hráčov, tak verím tomu, že majú šancu na výhru. Mm-hmm. Tak jo, já si myslím, že u fotbale by to tak nějak stačilo, pojďme asi na to, co vlastně tady všechny zajímá nejvíc a čemu se ty asi jako nejvíc vyznáš, samozřejmě neznám tě úplně a podle mě tady v tom máš největší přehled a to je FIFA. Musím říct teda, řeknu ti to úplně na rovinu, musím říct, že tvůj přesun do Plzně mě opravdu překvapil, jestli jsem čekal všechno, tak tohle určitě ne. Tak já nevím, jestli o tom můžeš nějakým způsobem mluvit, jak to nějakým způsobem vypadalo, jak vlastně tě Plzeň oslovila a co tě přimělo jako jít do Plzně. No, asi o tom hovorit můžem, protože aj na stránke Viktorie byl so mnou rozhovor a přesně takáto otázka tam byla, že jako to probíhalo, tak dále bych to přiblížil lidem, takže klidně není problém. Pre tých, čo nevedia, som predtým pôsobil v organizácii, ktorá nebola oficiálna, ale mal som podporu od Denisa Vavra, čo je vlastne slovenský reprezentant futbalový, hrajúci za Lazio Rím momentálne. A hrával som vlastne pod ním asi myslím 2 roky to boli teraz v zime. Ale v poslednej dobe sme sa trošku nepohodli, respektíve ja osobne, keď poviem to na rovinu, nebudem nič hrať. No tady môžem říct úplne všechno, to som ti zapomnil říct, že tady môžeš říct úplne všechno a nikto ti hlavu neurve. Jasné, no. Ale nebude to, nikomu to neoblíží, len chcem povedať to, že ja osobne to som neurobil nič zle, si myslím. Možno si zachytil o tom, že som mal pauzu chvíľkovú. Určite. Ale to bolo z dôvodov zdravotných a vedel to aj Denis, dokonca s tým súhlasil, ale od tohto momentu, ako sme tú pauzu, a trvala iba mesiac naozaj a nebolo to nič svetoborné, od toho momentu sa nám trošilinku ten vzťah, by som povedal, nejak naštrbil. Ja osobne neviem prečo, pretože nikdy som nedostal konkrétnu odpoveď. A naposledy sme sa bavili spolu na Mikuláša, čo je 6.12., takže to už je skoro, bude to 2 mesiace za 5 dní. A nemám o ňom žiadne informácie, takže z tohto dôvodu, bohužiaľ, tým, že ja som nebol zmluvne viazaný a nič podobné, som nemohol si dovoliť čakať. A ako sme sa o tom nikto nevedel samozrejme, na vonok to nikto nedal von a medzi tým som dostal vlastne ponuku z Plzne od manažéra Plzne, čo je Elodysan vlastne, alebo teda nielen manažéra Plzne, ale skôr Inaje ako takého, ktorý spolupracuje s Plzňou, že či by bola vôbec možnosť o takomto niečom jednať, hej, že by som mohol presunúť do Viktorky a ja som si povedal v tom momente, že ty kokso, povedem si úprimne, úplne v prvom momente, keď som tú ponuku dostal, nevedel som reagovať, pretože na jednej strane ste niekde, tam, kde som ja bol, teda pod tým Denisom, som mal tie najlepšie možné podmienky na našej scéne a to si myslím, že aj ty potvrdíš ako len sledovateľ scény. To ako, o tom sa ako nejak ako nedá diskutovať, tam je to úplne jasný. Tie podmienky boli úžasné, najvyššie to bol aj stále pre mňa je dobrý kamarát, to, že sa niečo stalo, no snad sa to raz vysvetlí a snad sa to vráti do starých kolejí, to minimálne ten vzťah medzi nami. Tak v tom momente, keď tá ponuka Plzňa prišla, tak som si povedal, fú, a čo teraz? Na jednej strane musíš byť trošku sebec a riešiť seba, pretože nemôžeš čakať na to, kým niekto bude možno po roka rok urazený, ja neviem, alebo teda nahnevaný. Mm-hmm. A na druhej strane je tu to, že aj z tej osobnostnej stránky sa mi ťažko od neho odchádza, pretože ako hovorím, pre mňa tu už bol v podstate člen rodiny. Hej, ja som hovoril fakt, my sme boli v kontakte dennodennom, či telefonickom, či písací a tak ďalej. Takže som z prvotného hľadiska nevedel zareagovať na túto ponuku. Samozrejme, ďakujem za to Plzni, že mala to pochopenie a dali mi čas na to. Ja som si nejaké veci vyriešil a potom to už prebiehalo veľmi rýchlo. Dohodli sme nejaké podmienky, ktoré samozrejme nezverejním, čo je pochopiteľné. A od, no to, koľko to trvalo, možno týždeň? Po prvom kontakte sme to dali dokopy a všetko sa dohodlo a dneska už som v podstate hráčom Plzne. Mm-hmm.
Musím říct teda, jak si sám říkal o některých věcích, podle mě tady nikdo neměl ani sebe menší ponětí. Říkám, mě osobně to třeba jako opravdu překvapilo, když to najednou vyletělo na stránkách Plzně, na Instagramu a všude. Takže musím říct, že jsem byl překvapený. Nevím, jestli ty sám si z toho byl překvapený, nebo jestli jsi měl úplně jako v plánu třeba, že od Denise vlastně odejdeš a chtěl bys to posunout třeba dál, ať už do Česka, na Slovensku, nebo třeba i do zahraničí, nějaká organizace, že by se ozvala. Ale... No, poviem úprimne, od Denisa som myslel, že nikdy neodídem. Ja som veril tomu, že nejak, jasné, ono príde vždycky aj v kamarátstvách, prídu také tie hluché momenty, kedy sa chvíľku nebavíš s tým ľuďmi. Uh-huh. Ale nikdy by som nebol povedal, že dospejeme do tohto bodu, aspoň teda, že bez dôvodu, hej, pretože ani on nemal žiaden problém s tým, ja osobne som nemal žiaden problém s ním, ani nič, ale ani sám neviem, čo sa vlastne stalo, hej. Takže nikdy som si to nevedel predstaviť. A už vôbec nie v Česku, pretože som bol v tom, že české mužstva si budú v prvom rade vyberať českých hráčov, čo je prirodzené, pretože či je to E-liga napríklad strašne dôležitý turnaj pre tieto kluby, tak pre tých, čo nevedia, tak bohužiaľ to môžu hrať iba českí občania a aj zo pár turnajov je takých, kde môžu hrať čisto Česi. Takže som neveril tomu, že niekedy po mne siahne český klub z tohoto hľadiska, že proste oni budú potrebovať hráčov na tie turnaje a ani ma tam nebudú môcť použiť, ako je napríklad teraz práve tá E-liga. Mhm, to teda upřímně řečeno, to jsem třeba netušil, že právě, takže tím vlastně padá pro tebe možnost, že by ses objevil na finále, nebo v semifinále, nebo grand finále E-ligy za Plzeň, protože ani když jsi takhle jejich hráč pod smlouvou všechno, tak stejně nemůžeš nastoupit. Bohužel, není to možné, je to čisto pro občanov České republiky, tam se potom nějaké věci ještě zkoušali řešit, ale bohužel nevyřešilo se nič a já osobně jsem z toho velmi smutný a má to... Mrzí, pretože verím tomu, že by nikomu nerobil problém z tých českých hráčov, keby som nastúpil. Ja rozumiem, pravidla sú pravidla, ale príde mi to trošku divné pravidlo, ešte sledom aj na to, že máme tie scény viac menej prepojené. Práve. Navíc, kdyby sa jednalo o nejakého vyloženie cizince, ale myslím si, že Československo tam zase ako takový extrémny rozdiel není. Tak. A ešte, keď je to oficiálne hráč, ešte by som pochopil, že je problém, keby som nehrával za tú organizáciu, hej, že by som proste len na ten turnaj, ako niektoré iné týmy spravili. Čo si povieme na rovinu, že sú tými, ktoré mohli dosadiť hráčov do klubu, s ktorým nemajú nič spoločné. Len vlastne na základe toho, že sú vlastne české občania. Tak bohužiaľ, no je to tak, ako to je nastavené a bohužiaľ. A verím tomu, že raz to bude aj pre nás dostupné. Mm-hmm. To teda musím říct, že mi opravdu překvapilo, protože chápal bych pro ten jeden turnaj, že kdyby to nedovolilo, takhle když jsi vlastně i vyloženě pod smlouvou, že nejsi ani jako člen nějaký organizace, něčeho. Jasné. Takže to stejně nedovolím, teda to musím říct, že mě opravdu zarazilo. Mm-hmm. Takže na Elize tě neuvidíme, což je škoda, když se to bude streamovat a věříme, že jo, a maximálně teda můžeš fandit, no. Určitě no, budem. Musím říct, že to mě teda opravdu zarazilo. S tím jsem tak nějak nepočítal. No, je to, aj mě to mrzí osobně, protože já verím, že s Lakem bychom byli velmi kvalitná dvojice na no, toto finále. To rozhodně. Ne, že by Plzeň nebyla favoritem, ale myslím si, že ještě Lucky společně s tebou, to by bylo kombo, jak má být. Ale když vynecháme teda tu profesionální, tak FIFA 21, co ty si o ní myslíš, jakož to teď už profesionální hráč? No. Upřímně, no. Ani no, nevím, co si o té hře myslí, protože pojď. Každým pečom je ta hra úplně jiná. Jo. Ja tomu verím a stojím si za tým. A fixujú veci, ktoré by fixovať nemali. Fixujú kľúčky, ktoré bohužiaľ, ak ešte fixnú teraz v najnovšom patchi tú poslednú kľúčku, čo v podstate ostala, to je Breach. Takže sa z toho stane pomaly FIFA 20, kde budeme naozaj hrať na 5 bekov zadu a čakať na to, komu sa čo odrazí. Ale mňa to mrzí, na začiatku tá hra bola výborná, pretože naozaj kľúčky sa dali robiť, boli elastika, boli krokety, boli kolobrndy, alebo teda stebovry boli práve bridge a teraz nám vlastne ostal už len bridge, ktorý v priebehu tohto týždňa bude pečnutý, takže jo, z tej hry sa stane, jo, takže z tej hry sa oficiálne stane naozaj FIFA 20 back. Ja teda musím říct, že mne sa FIFA 21 na začiatku taky hrozne líbila. Jediný, co mne tam jako štvalo, byly ty bloky, ty mne teda rozčilovali úplne nehorázne. Kdy frajer si radši zlomil nohu, než aby jako třeba uhnul nebo něco, nebo aby ten míč jenom vynechal nebo něco prostě, tak si radši zlomil nohu a tu nohu tam dal. Van Dijk najednou nohu až na stadion a prostě nešlo vystřelit přes obránce, což se někdy neříkám, že v realitě se to nestane, ale
v realitě aspoň nějaký ty bloky nejsou tak strašně extrémní. Tady běží sám na bránu a ti brance vyskočí a dá ti tam nohy. Takže to je opravdu jediná věc, která mě rozčilovala na té hře, jinak jsem byl rád, že konečně není meta 4-2-3-1, když nehraješ 4-2-3-1, tak se ani neprdneš. Toto jsem byl šťastný dvojnásobně a jak říkáš, no postupně peče, pak se třeba objevovaly, tak přesně jak říkáš, bridge a podobně, to mi vadí, že obránce najednou zůstane stát, když to uděláš. Mm-hmm. Ale tak budeme to brát v rámci nějaký té hry, dobře, můžeš si tím pomoct, ve 2019 tam toho bylo mraky, centry, krokety, půlky. A moje nejoblíbenější nadhazování na tenis, to mě rozčilovalo dvojnásobně, ale byla to věc, kterou si jako pomohl nějakým způsobem, když jako vyloženě Fraje předváděl úplně neuvěřitelné zákroky. Hmm. Takže za mě asi jako, za mě, kdybych vynechal ty bloky, tak si myslím, že ta FIFA není zase tak špatná vyloženě. Je to prostě, přijde mi, že to je FIFA o tom, že si tam můžeš opravdu zahrát s kýmkoliv, v jakýkoliv formaci a můžeš si tak nějak prosadit svůj styl a funguje to. Ako jasné, dá sa to z tohto hľadiska, ale keď ako hovorím, keď prieže také tie zápasy, kde už hrajú naozaj tie topky, tak sa obávam toho, že po týchto všetkých pečoch to bude zase všetko vyzerať tak, že to bude obdobná tá FIFA 20, že sa budú prihrávať si dookola nejakou házenou kolo 16 a bude to o jednom, o troch goloch. Bojím sa toho strašne. To ti nevyhovuje takový styl třeba, niekomu to vyhovuje. Sú ľudia, jasné, ale ja som ofenzívny hráč, ja aj, či to bolo v Kuligi a tak ďalej, som vždycky dával viac golov. Takže a mám problém s tým bránením ako taký, mňa to vyloženie nebaví, hej, ja nie som ten typ, ktorý bude 30 minút kružiť hračom a proste vybehnem a buď to mám, alebo to nemám. Přesne, to je môj styl, preto moje zápasy končí 7-6. No, ja to mám radšej, pretože viem, že dopredu si dokážem vytvoriť veľa šancí, len je to o tom, že keď nám to budú brať tie prostriedky na to, čím si vytváraš tie šance, tak je to potom hrozne náročné a ľahko brániteľné práve pre tú druhú stranu. Mhm. Takže když ty bys to shodnotil třeba na stupnici 1 až 10, jak jsi spokojený s touhle FIFou vlastně, zatím bez, dejme tomu, že ten patch ještě nevyšel, anebo to může dát právě s ním, když už jako je jistý, že se nerfne teda i tohleto. No, jako nebudem až tak kritický, lebo je tam aj veľa dobrých prvkov tento rok samozřejmě oproti minulému 100%, ale asi ta sedmička by byla taká spravodlivá potom všetko, keď to nám je v globále. Mm-hmm. To je za mě solidní hodnocení teda. Mm-hmm. Ale to by byl teda gameplay a teďka asi jako to nejaktuálnější, nebo začal bych možná ze široka a sice proma, jak třeba ty osobně si s nima spokojenej, nespokojenej. Začal bych ze široka, pak bych mohl se dostat právě k tomu aktuálnímu. Aha, ok, z začátku roka byly za mě proma z pohledu kartiček slabé, protože přišlo mi, že ty kartičky, které vydávali, aj tak si v té metě nemohl použít. Je iné hrať ako obyčajný hráč, že si hrám pre zábavu. Vtedy by som použil veľa si kartiček, ale keď už to hráš v tej profesionálnej úrovni, tak bohužiaľ chcieť či nechceš, tak musíš používať metakarty, áno, ktoré naozaj v tej hre proste sú potrebné a keď si pozriem tie všetky proma, tak tam vyšlo možno 2-3 karty, ktoré sa oproti tomu basicu z základnému dali hrať. Či to bol Renato Sanchez Inform napríklad a potom ešte Rashford Inform treba zlomi zmenil tú hru. A inak ste hrali, alebo teda ešte doteraz zahrávajú hráči ako Basic Varane, Basic Neymar, Basic Mbappé a stále to je meta, takže z tohto hľadiska ohodnotím tie proma trošku také slabšie, že naozaj tie karty neboli až tak dobré. A co se týče po té smyslnosti toho proma, protože pro mě třeba odpůrci pravidel, úplně za mě není promo, který bych jako si ve FIFA, ve fotbalové hře nějakým způsobem představoval. A nebo teda dobře, představil bych si to, kdyby ty karty dávaly smysl, ale já jsem si tam nedokázal představit v odpůrci pravidel, proč tam je Kane, proč tam je Mukiele, proč tam jsou tady ti hráči. A nebo největší zklamání za mě Footmas. No Footmas vlastne nahradili Foot Freezy, ktoré boli tiež takou obdobou vlastne minulého roka, čo boli Shapeshifters, myslím. Že sa menili pozície a podobné veci, čo mi príde úplne nezmysel. V podstate sami sebe zabili jedno promo a zabili vlastne dve proma tým, že to nahradili tým jedným starým, hej. A navyše Footmas bolo vždycky také promo, na ktoré sa každý tešil, kde vychádzali 2-3 SBCčka hráčov denne a fakt dobrých hráčov. Či to bol minulý rok Footmas Mendy, Sisoko, to boli hráči, ktorých ste hrali až do TOC. Právě. A tento rok, čo týka Foot Freezy, nepamätám, neviem, mám Adamu Traoreho jediného z toho Foot Freezy snáď. Ja nemám nikoho, mne sa tam nikto nehýbil proste. Jasno. Musím říct, že ne teda. A nebo, líbí se mi Mané, ale ten je zase cenově jinde. Jasno, to je druhá věc.
No, ale teďka asi největší promo, jaký kdo, nebo jaký na jaký FIFA hráč čeká, a sice Totti. Mm-hmm. Tak, když vezmeme ten tým, souhlasíš, nesouhlasíš, vyměnil by si někoho, nevyměnil, už je 12 hráčů, už to nikdo nezmění, zítra to končí, takže... Za mě osobně, já som nemyslím si, že Trent je to Alexander Arnold, ten správný člověk, který si zašel by v Totti, za minulý rok určitě asi nie za mě. Naprosto souhlasím. A myslím si, že jako ta predná trojica, tam to bylo viac menej jasné s tým, že som bola iba otázka, či to bude Mbappé alebo Neymar, áno. Takže... A trošilinku cítim krivdu od EA v tom, že... trošku vedome si myslím, že nezaradili Neymara do hlasovania o 12. hráča. No, čekal som, kdy na to narazíš, jestli ti to zarazí nebo nezarazí. Ja to chápem, z jednej strany jasné, Messi bez Totti aj celkom mal dobrú sezónu, aj keď sa Barca nedarilo, tak stále Messi individuálne bol na tom dobre, takže Totti si zaslúži byť. A jej išiel do toho s tým vedomím, že ako na to by dali Neymara, tak nevyhráme si to hlasovanie, pretože ten Neymar je oveľa väčšie lákadlo pre hráčov ako taký do tej FIFA. Takže to chápem na jednej strane, a na druhej strane ma to mrzí, pretože Neymar Totti by bol zase meta karta. Ale to je taková malá kompenzace, dostal se do týmu týdne, když dal jeden gól, myslím, v zápase zrovna. To se dal, to se aj očakovalo vlastně, to se čakalo, že či bude Mbappé alebo Neymar, podle toho, kdo bude v Totti, tak na druhé straně by byl inform. Tak trošinku to vykompenzovali, no. A myslím si, že ještě určitě přijde nějaké vymyslené promo, kde Neymar dostane nějakou vylepšenou kartičku. Řekl bych, že na to čeká spousta lidí, už byl v predicích na Freeze, byl v predicích na Record Breaker a podobně. Takže opravdu se, já osobně jsem čekal, protože za mě, já si třeba myslím, že Neymar je nejlepší gold kartička ve hře, nemůžu si pomoct, prostě to tak je, ten co mě trefuje, to je nesmysl úplný. A peknu si nějakou Totti kartičku, už, nebo stále čekáš? To je ještě stále bolavá téma, takže nepeklo, a těch upgradeů, koliko jsem já potočil za to období a všetkých balíčků. To je jako, je to síla a mě to mrzí z jednoho hlediska, že nerozumím tomu, akom, alebo podľa čoho to vyhodnocuje ten systém tých balíčkov, že kto to dostane a to nie. Pretože nie je snaď možné, aby, ja nie som jediný hráč, ktorému sa to dostalo, aby otvoril naozaj 500, 600, 700 upgradeov a nevypadne mu nič. A potom prídeš na nejakú skupinu, na nejaké fórum a tam vidíš, že ti typek napíše, no a zostalo mi 24 hráčov, robil som to upgrady a pozri to ty Bruno, hej, trebárs. Že... Ale vím přesně, jak se cítíš, protože já jsem měl teďka v neděli stream, kde jsem otevřel přes 200, podle mě 300, přes 300 packů určitě. 300 peků a hele, čtyřikrát mi vylezl ten na vás posranej, takže já jsem byl čtyřikrát úplně jako nešťastný. Tady jako nemusím ani říkat, co jsem dělal, já už jsem při tom první jsem chtěl jít skákat na postel, mě nenapadlo, že tam je tady ten šašek a prostě jsem to nezvládl trošičku, no, ale jsem se rozplakal, protože čtyřikrát, aby ti tam vylezl vždycky PO, no to prostě nezvládáš. A trošičku jako mi to přijde na schvál od EA, že dá stejnou animaci. A dá tam hráče, který má ještě ke všemu jako ty, když už je ta animace stejná, tak tam mají prostě tady ty vlajky. A to je jak Team of the Week, to je prostě, když ti padne inform Brazílie, je to Marcelo, není to ten Neymar, je to Marcelo. Já nevím, jak, já jsem z toho úplně nešťastný. Jako asi jich to baví trošku ty lidi bejtiť a podobně. No protože... já jsem se tady málem zroutil. Jako. Minimálně ty karty, které dodali, nemuseli mať rovnakou fléru, ako majú to ty karty, hej, v podstatě. Tam je naozaj minimálny rozdiel, že sa nemenia ty fialové na zlaté, ale ostávajú fialové. To tě tak zajímá, jestli padá fialová, jestli je zlatá nebo není. No práve, a hlavne v tom momente, keď vidíš fialové už, tak už prostě už ani nevnímaš, čo sa deje s tými flérami ďalej. No práve, to je práve to. To většina lidí řekne, když se to mění na zlatou, ale tebe to nezajímá tu chvilku vůbec prakticky, jako vůbec. Jestli to je zlatý. Ani to nevšimneš, no? No právě, protože já jsem měl tady čtyřikrát, jo, jsem... No jako, nezvládl jsem to, jako musím říct, že v sobě jsem to úplně nezvládl přes 300 peků, ani ten Neuer pohrbaný, ne, prostě ne. Ale jsem rád, že v tom nejsem sám. No to, taky je naozaj viac, čo poznám, ale bohužel, a některým to dalo třeba po dvě, po tři kartičky a urobili oveľa menej tých balíčků, takže. Asi šťastě. Stačí od Plzně pár kilometrů a jsi v Praze, kde sedí nejmenovaný Caster. No, přesně, například on. Nebudeme se o tom bavit. Páč bychom se tady rozplakali oba. Jako pojďme to takto, mě nevadí, keď pekují druhý lidi, já jsem rád. Ne, to... jasně, jako přeji a bude ti přáno. Tak, mě to netražili, já nezavidím ani a myslím si, že to není správný přístup do života celkovo. Já doprajem, ale mrzí mě to z toho hlediska, že já ani... To nerobím preto, že by som tie karty potreboval, pretože čo som potreboval si zadovažím.
Ale taká tá radosť z toho, že to vypekuješ, to, že ťa to prekvapí, že ti to trošku odľahčí ten rozpočet, môžeš to použiť inde, také, bohužiaľ, trošku to mrzí, že? A peknúť to ty ako také je celkom úspech, je to ťažké peknúť proste. Rozhodne, je to těžší než tocka. Určite, určite, hej. Rozhodne, což je podľa mňa třeba druhý největší promo tady v tej FIFA. Asi aj určite, čo týka kvality karet 100%, aj to natešie tých hráčov. Už len to, že saveujú peky na to promo, je dôkaz toho, že sa na to ľudia tešia. Ty si saveoval peky, nebo si to měl, nebo si měl podporu od třeba Denise, nebo od, no vlastne od Plzne ešte, jo, vlastne od Plzne už. V podstate z týchto možností ani jedna nie je správna, pretože peky som nesaveoval z dôvodu, že ja som mal tú pauzu, takže som nehrával. Uh-huh. S Denisom sme vlastne nie v kontakte, takže od neho podpora neprišla a s Plzňou sme nejakým spôsobom neriešili ani FIFA pointy ešte na toto obdobie, takže som bol bez toho. Mal som nejaké peky, čo som stihol nahrať za posledný týždeň, to bolo možno 50 pekov a vyložené z draftov a z rivals. A potom som točil tie upgrady, ktoré vyšli, ktoré nebolo až také ťažké urobiť, neboli také drahé, takže do toho zahúčalo celkom celý môj klub a v minciach možno 300, 400 tisíc, 500 ešte k tomu navyše. To proste si jenom říkáš, že to musí proste padnúť, a ono nic. A ono nic. To je smutný. Ale ešte bych sa vrátil trošičku k těm týmom, co sme tady řešili. Máš pocit třeba, nevím od jaký FIFA vlastne ty hraješ, FIFA? Aktivně nějakým způsobem? FIFA 18 asi. Mm-hmm. Máš pocit ty osobně, protože já ho třeba mám, tak mě zajímá, jestli jsem v tom jenom sám, nebo jestli v tom jsou další. Máš třeba ty pocit, že postavit nějakým způsobem nějaký meta tým je FIFA od FIFA jednodušší, nebo je to naopak těžší, nebo je to stejný, nevnímáš to? Myslím si, že je to jednoduchšie momentálne v tejto FIFA, ako to bolo v minulej trebárs. Tým, že aj tie odmeny viac, hej, sú odmeny za rival, sú z víkendovky, sú už aj piky, sú aj balíčky a tak ďalej. A príde mi, že tých coinov je v obehu oveľa viac tento rok. Neviem prečo. A to odráža to aj trh, tie karty, niektoré sú vyložené strašne, extrémne predražené. Pozrieme si Totti Ronaldo, napríklad tento rok, jeho cena je 9 miliónov, minulý rok bola asi 6. Čo je proste o tretinu drahšie, hej. Takže, ale ten základný meta tým, kde si začal naozaj God Mbappé, God Neymar, Varane, Joe Gomez a tak ďalej karty, sa dá postaviť naozaj za mesiac hrania. Práve na to práve narážim, že práve za mesiac hraní nejakýho, akože dáš víkendovku, občas rivals, sem tam draft, ti, co má ešte zapotrebí hrať Squad Battles, tak třeba ešte Squad Battles, ale třeba za měsíc hraní můžeš mít prostě nejlepší gold kartu, pro mě teda pořád je to Neymar, za měsíc můžeš mít Mbappého. Jako mně to přijde třeba jako extrémně málo, jo. Já musím říct, že teda já hraju FIFA aktivně o nějaký 17. Třeba v 17 to zase tak jednoduchý nebylo prostě, tam celou tu FIFA Ronaldo se nedostal po 2 miliony, prostě nedostal, goldový Ronaldo se nedostal po 2 miliony. A teďka prostě je leden a Ronaldo ti stojí milion, to mi přijde jako a začínám na mega a půl. Mně to přijde prostě FIFA od FIFA jednodušší si postavit prostě nějaký ten meta tým, který potom porazí toho meta hráče nebo profesionálního hráče. Asi ano, ale je to asi dané tým, že v těch FIFA 17-18 nebylo tak často například promo, jako je teraz, je už každý víkend, hej, keď si to vezmeš. Že naozaj je to dobře karet... za tebe nebo ne? Ja som s tým spokojný, pretože sa tam furt niečo deje. Sú ľudia, ktorí na to asi nadávajú samozrejme, pretože to zaťažuje servery a tak ďalej. Ale mňa to baví z toho hľadiska, že sa furt v tej hre niečo deje. Keby som mal čakať na toty a na toc, tak cez to obdobie medzi tým by som stále hral s tými istými kartami, nemal by si čo upgradovať v tých týmoch. Tak to je aj veľa obyčajných hráčov, ktorí to hrajú pre zabavu, majú širokú škálu na každý post 5, 10, 20 hráčov, ktorí si môžu vyskúšať pre zabavu a hrať sa s nimi. Takže ja osobne som za to, aby proma boli. Jo, dobře, tvoj názor, ja som k tomu práve asi spíš ako ten spíš, co to kritizuje, pretože mi to přijde moc a je to občas až zbytečný a je to tlačený na sílu. No určite to má, pre nich to má výhodu v tom, že oni v tom vidia vidinu zisku. Ale hovorím, mne osobne to nevadí, pretože mám rád takú tú rozmanitosť tých kariet a tak ďalej, stále sa niečo deje a máš minimálne aspoň teraz svojho môjho pohľadu, pretože pre mňa osobne už hranie FIFA ako také nie je už relax a tá zábava. Keď už máš nejaké povinnosti, máš nejaké určité celé, ktoré musíš dodržať a chceš dodržať, už to není vyložené na zábavu, na voľný čas tá FIFA, takže ten gameplay ako taký už si človek až tak neužíva.
Takže zase na druhej strane si užívam práve tieto momenty, keď trošku vypne, kedy prídu nejaké SBCčka, potočí človek nejaké upgrady a tak ďalej, pobaví sa v tom menu skôr. Mm-hmm. Jo, tak niekto to tak má, je to dobře samozrejme, ako za tady to nikto hejtiť nemôže. Kdybychom se ještě dostali právě k těm hráčům pekování a tak, tak asi otázka na to, co nejdražšího si peknu tady v tu FIFU. Fú, no, poviem ti úprimne. No. Ak by sme rátali piky, tak no. Nemám ani jeden. Všetko som pretočil do upgradeov, takže to znamená, že som nemal ani jednu dobrú kartu, ktorá by bola hrateľná. Což na to, že dávaš pravidelne E3, E2, E1, no E3, E2, E1, top 100, no. Neviem, jestli si dal, myslím, že jednou, jo? No tento rok bohužiaľ 6x29.1. Aha, tak ti to uteklo. Hej, uteklo mi to väčšinou oskill rating, takže tie ranky pred tou bázou by boli vždycky E1+, hej, takže sú to v podstate tie skoro najvyššie odmeny, čo môžeš mať. Což je proste jako smutný, že když dáš tolikrát E1, E2, že ti to nedá aspoň jeden jediný pick, ktorý by si mohol hrát. Je to fakt ako, je to také, no je to ako hovoríš, ty smutné a tiež tomu nerozumiem, ale na druhej strane ja asi verím tomu, že je dopredu dané, že buď máš taký účet, na ktorom to proste padá, dropuje, alebo bohužiaľ máš účet, na ktorom ti proste nepadne nikdy nič. A mne sa to potvrdzuje, pretože bolo aj veľa pointov, bolo aj veľa všelijakých balíčkov, hovadím aj dobré odmeny, už naozaj nemám čo posunúť na tom účte a stále mi príde, že to, ten luck je minimálny oproti tomu, čo by tam mohlo byť. A ak sa ešte No vrátim sa ešte k tej najdražšej kartičke, tak to bolo vlastne na začiatku FIFA a bolo to Virgil, takže Van Dijk, ktorý stal v tom momente možno 500 tisíc coinov. Najdražší Van Dijk? Mhm, úplne úprimne teraz, bez strany. Ze všech prom, ktorý byli, co si kdy otevřel a tak, proste najdražší Van Dijk na začiatku FIFA? Jo, tento rok určite tá FIFA 21 100%. A bavíme sa o počte otvorených pointov za asi 500... Tisíc pointov by som povedal. No, tak to je síla. Keby to človek mal financovať do svojho, tak máš na krku dve pôžičky a najlepší fandek, tak je to halúzno. To je doslova jedna ledvě na jeden barák. No, doslova no, dopísané. Teda to som nečekal. U mňa je to teda ako Kanté, ktorý je, ne, Varan byl dražší ako Kanté, ale to je, ja to hrajú proste nedal, to nemiel ze Squad Battles. Jasne. Ale jako za pointy, za E1, E2 a podobně nejdražší Van Dijk, no tak to teda nevím. No není to vůbec zábava teda. No tak to jako, ty když jsou odměny, tak ty to ani nějak neřešíš už, ne? Jako za ty měsíce. To už jenom víš, to, víš, že no. Dostaneš ty coiny, co jsou za ten rank a zbytek tě nezajímá. Tak a ještě za Quixel, těch informů. Tak to je. No já jsem čekal, že tady na mě vylezí s nějakým věrou prodejným nebo něco a ty Van Dijka, jo? Tak to jo. Virgil. Tento rok ani jedna ikona například. Tak tomu jsem třeba lepší, já už jsem peknul dvě. To vidíš, ale... No, to je zajímavé celkom. Ale jako hovorím, já mě to nevadí z toho hlediska, že no, prostě jasně, vím, že... Ale buď můžu ti uklidnit, ani jedna nebyla hratelná, jo. Jeden je střední Baresi, to je prostě nic, navíc je neprodejný, a druhý byl Baby Figo, jo, takže zase nic. Jasně. Takže tak, ty vole, jako Figo, já jsem čekal Van Dijka, že tady z tebe budu tahat, z čeho ti to padlo a všechno, ale... Van Dijk, no teda, no jdeme radši dál, hele. Asi pojďme dál, jo. Vypadlo, jo, asi nemůžu s tebou, zrovna právě s tebou si myslím, že jsi na to asi úplně ideální. Samozřejmě hnedka po MM, ale právě ten rozdíl v těch komunitách, ten mě zajímá z tvého názoru. Chtěl bych to znovu jako upozornit, že se jedná o tvůj názor, jo? Ne, není to tak, že to, co tady řekneš, že se s tím hnedka stotožňuju, takhle to bylo s Johnnym, ale tam jsem to neřekl a lidi si teďka myslí, že se s ním stotožňuju. Zajímá mě pouze tvůj názor jako fanouška a jako někoho, kdo to nějakým způsobem sleduje. Jako, teraz už je to relativně asi v pohodě, aspoň teraz si to myslím, já zase nečítám každou jednu zprávu, každý jeden hejt, protože to bude vždy hejt, tam si nevyberá, no, či to je Eme, či to je Johnny, tam vždycky se najde nějaké individuum, které bude to rypať. To rozhodně, to k tomu asi taky patří, ale... No jasně, to je v športě, to je vo všetkom, takže tomu se člověk nevyhne. Takže som aj ja rád, že to trošku ukludnil, aspoň teda myslím, ak mám milné informace, tak potom je to skôr tým, že to prostě neriešim. Ale v tom hype, keď to bolo, tak ako by som to povedal, no každý svojím spôsobom si za to môže trošku sám, hej, tam je to presne o tom, ako si ty nezodpovedaš za
správanie komunity. Bohužiaľ, ešte keď sú veľké tie komunity, ako to máme a Johnny, to proste ty nemáš šancu každého jedného toho človeka ustražiť, to je proste nereálne, hej? Mm-hmm. Takže napríklad viem, že Johnny hovoril treba častokrát, že MA je zodpovedný za svoju komunitu a tak ďalej, čo ja si osobne nemyslím, s tým som sa vôbec nestotožňoval, pretože to je nereálne tých ľudí, čo prikážeš niekomu, čo s tebou nemá nič spoločné, okrem toho, že ťa sleduje, aby niečo nerobil, ako mu to prikážeš, vieš. Mm-hmm. Takže tak, ale myslím si, že na druhej strane som teda Johnny svoje správanie prehodnotil, vstúpil si asi do toho svedomia, na niečo to bolo asi dobre a verím tomu, že aj on sám sa cíti oveľa lepšie teraz, či na tých streamoch, či celkovo má lepší pocit do seba, keď už je normálnejší. Za mňa je na tých streamoch oveľa normálnejší, ako bol v predošlých chybách trebárs. Takže máš pocit, že je to tak nějak jako, nechci říct, že já bych to nerad nazval něčím, čím by zase jako bych nějak pobouřil ty lidi, ale myslíš si, že to je prostě tak, jak se říká, každý svýho štěstí s trůjcem, že 100%. To nemůže ten streamer prostě řešit a neměl by ani. No v tomto tak podle mě v tejto branži, alebo ako to nazvať, v tomto sektore ako je internet, je to tým, čo si ty pustíš v sebe, tak to k tebe proste príde, hej? Ty sám si to, pretože ty keď vypneš ten stream a tak ďalej, teba sa to už ďalej nemusí týkať. Je to na tebe, ako si to ďaleko necháš zajsť, či budeš nad tým premýšľať, čo ti kto hovorí a ničí sa tým sám doma, hej, potom ďalší 3-4 dní budeš nad tým premýšľať, alebo to proste ostane na tom internete a neriešiš to. A jedna dobrá, nebudem tu nikomu radiť, to som ja, aby som radil, ale myslím si, že správne je v týchto veciach riešiť veci tak, že na to proste nereagovať, nevnímať. A to prestane toho človeka, čo to, ten daný človek, ktorý robí niečo zle, tak to prestane baviť, keď nevidí reakciu na to. To je môj názor. Mm-hmm. A ty si tady nastínil práve, jak to ten človek nechá daleko zajít. Máš pocit, že ta FIFA komunita už proste zašla moc daleko a že už to nejakým spôsobem family friendly nebude, nebo? Ja si myslím, že takí tí ortodoxní a tie najväčšie mená z tých komunít, akože myslím tých čisto četujúcich v četoch a tak ďalej, už sa asi nestane, že budú či na jednej strane, nechcem menovať, pretože ja ani neviem vlastne u Johnnyho, neviem, ktoré mená sú také tie hlavné, hej, takže nebudem nejakým spôsobom menovať, ale také tí hlavní predstavitelia tých četov už asi nikdy sa nestane, že budú family friendly na video friend streamov a skôr budú tí, ktorí buď radšej neprídu, alebo proste budú stále rýpať. A to je na obidvoch stranách, to nie je na žiadne útočenie ani na Johnny, ani na MMO, proste na obidvoch stranách sú určité typy ľudí, ktorí, ani ja sa s nimi nestotožujem napríklad, hej. Mm-hmm. OK, sem tam urobiť srandu, fajn, super, ale robí to stále a tak ďalej. No, to už je nuda, mňa osobne to nebaví proste. To by to nebaví, ale je to asi evidentne baví, když to mi jdou dál. No, nebudeš menovať, ja taky ne, tu už som tady udělal a nedopadlo to dobře. Takže ještě jo, já tím fandajkem si mě tak zarazil, že mi vypadla důležitá otázka, která mi jako nejde do hlavy, nechápu to, ale ty si dal 6x29.1 a ani jednou top 200, to mi vysvětli, podle čeho se to jako určuje, protože těch 29.1 je tam třeba 111 a nic, a nejseš tam prostě, čím se to jako určuje. A pak přepneš Instagram a tam je Seron 29.1 top 200, nechápu to, prostě nerozumím tomu. No, o tom, kto sa dostane z tých 29-tok do top 200, rozhoduje skill rating, hej? Ale na základe čoho je daný skill rating, alebo na základe čoho získavaš ten skill rating, to nikto oficiálne nevie, nikdy to jej nepotvrdila. Aha. Takže sú len nejaké také dohady, kde vlastne také všeobecné presvedčenie je to, že záleží, kedy hráš, čo znamená, čím skôr odohráš tú víkendovku, tým lepšie pre teba na ten skill rating, čím menej rečky, to by malo byť takisto lepšie, pretože viac golov dáš, tým pádom väčší skill rating, asi. Mhm. Takže v tomto som asi bohužiaľ, ja často mám víkendovky, kde máš 18-20 rečkytov, čo je dosť. Ale to majú aj tí iní pros, ale sú zápasy, ktoré ťa proste, ako som mal tento víkend, som napríklad 13-1 zápas, mal som 8-0 a tak ďalej. Čo by, keby som mal v tých momentoch na začiatku tej FIFA, tak verím tomu, že ten skill rating je oveľa väčší. No, Kristi, takhle, vzhledem k tvýmu týmu, ktorý ako neviem, jak moc sa zmienil podľa mňa vôbec, ale ja ťa mám v přáty, takže sa občas podívam. Takže, hele, já kdybych viděl tvůj tým, tak prohrávám 3-0 v autobuse, jo, takže nemůžeš se divit, ten tým tomu taky strašně nahrává. Jo, jasné, jako pozri, tu kvalitu toho hráča ty nevidíš, hej, ale vieš veľa určite aj podľa toho, ako má poskladaný tým, keď vidíš, že to je rozumne poskladané a tak ďalej,
tak už len z toho momentu vieš, že ten človek proti tebe nebude úplný lojza a aj to niekedy psychicky nahráva na to, že proste už prehráva človek, niektorí ľudia ako teraz je moderné hovoriť, že ja to vidím, prohrávam už menu, hej, tak no, odľahčím trošku tú situáciu, hej, že bolo rozhodný menu, ale sú to také tie psychické faktory, ktoré na to vplývajú, ale hovorím, vo víkendovke ja osobne mám radšej, keď hrám proti top týmu, ako keď hrám proti horšiemu týmu. Tak rozhodně, to se tak říká vždycky, že hrát proti těm slabším týmům je úplně jako, to je někdy o infarkt, kdy ti tam Basic Werner odtlačí všechno, co jde. Ale je to v čisto v té víkendovky, jak ono přijdeš do friendly zápasu obyčajného, jakože z těch turnajových, tak tam naozaj cítíš sílu těch hráčů, hej, kterých máš. Tam naozaj, keď máš chulita, tak máš chulita a nestane sa, že ti cez neho prejde Dembele tým, že ho tlačí proste. Alebo teda minimálne sa to stáva. Ale v tej víkendovke je niečo, čo proste nahráva občas tým slabším ústavám. Ja tomu proste verím. To musím říct, že mě zarazilo hlavně to, že skill rating rozhoduje, kdy odehraješ víkendovku. Takže ty pojedeš na pátek, sobotu na chatu, odehraješ to v neděli, dáš 29-1, ale protože si nehrál v pátek, tak nemáš šanci na top 100. Lucky to tak mal teraz a odohral celou víkendovku, nedělu 29-1, bohužel. Takže to len asi... Iba jedna, ano. A minulý víkend odohral normálně, v piatok myslím 10 zápasov a 29-1 mu to stačilo. Takže bohužel to je asi tým dané, no. Trošku nefér, ne? Tiež si to myslím a top 100 a top 200 už dávno podľa mňa ani v hre nemali byť. To je môj názor. Malo byť, ako sme sa bavili minulý rok o tom, že by mala byť ešte jedna úroveň nad tým, kde sa dostanú všetci hráči, ktorí dajú presne 29-1 a 30-0. Aby to bolo fair, pretože nevidím fair v tom, aby jeden človek z 29-1 top 100 uhral a druhý už nie. To proste... No to mi přijde teda trošku na hlavu. A ešte keď vedia, že majú problém s matchmakingom a tak ďalej, že tých ľudí bude určite nad 200 častokrát. Tak prostě mali trošku tomu přistoupit jinak, ale... Tak přistoupili, zvýšili z top 100 na top 200, protože myslím, že snad loni se stalo. Ve FIFA 20 se stalo, že člověk, co dal 30-0, se nedostal do top 100. Mně osobně se to stalo, takže přesně vím, o čem hovoríš. Aha, já jsem si říkal, že někomu v Česku se to stalo, nechtěl jsem jmenovat, abych se zase neudělal za sebe dementa. Ne, mně se to stalo, no. No tak to je slušný podraz, ale. Takže tebe 7x jej vojebala. No. A to som mal už predtým, a tých 29 bolo takisto veľa, ale to som chápal, ale keď už dáš 30, čo je naozaj to maximum, už viac sa nedá. Fakt sa viac už nedá, hej? No práve. A aj tak to nestačí, tak je to proste sranda. A bojím sa, že aj v tejto FIFA sa toho môžeme niekedy dožiť okolo času, kedy budú vychádzať tocky. Myslím si, že... Teď som to chtiel říct, že podľa mňa to zažijeme znovu. No ja sa toho tiež bojím. Ale ja, na druhej strane nech sa to stane, pretože ako nám sa to stane, tak a častejšie sa na to pristane jednou. No, je bude nutené niečo s tým urobiť. Nie tento rok, ale ďalší rok trebárs. Ako to bolo aj teraz. No to říct, že ten matchmaking je fakt prúser tady v tej FIFA, to mi teda príde, že fakt ako jo. Ja som včera dokoukal Kobyho, ktorý dohral víkendovku taky 21 mimochodem a nedostal sa do top 200, bych chtěl jenom tak říct. On byl nejaký 153, byl asi jedna ráno. Do 153. Už byl smířený, že top 200 nebude. Jo, jako 150. město o jedné ráno je fakt málo, protože veľa... No to je málo, pro... jako já si představím, že by 150. na světě tak se normálně zabít. No a tých pros prostě většina dohrává tak v noci, protože ten gameplay je vraj lepší. Já osobně mám pocit, že to hra už tento rok stále rovnako. Mně to přijde stále zle, já nevím, já si nepamětám zápas, kdyby som mal dobrý pocit z toho. A jedno, či vyhrám 10-0 alebo prehrám, tak mám pocit, že tá hra je proste slow motion, že častokrát ani ty dáš pačku teraz do strany a urobí to za sekundu, hej, čo je, niekto si povie, že sekunda to nič není, ale v tejto hre je to dosť. Jako pocítiš to, no, proste. No, to veľa ľudí bohužiaľ nerozumie. Tak keby si hral Counter-Strike a vystrelíš až o sekundu neskôr, no, tak to tiež urobí asi hlavu, no. No. To je ako 29-1 kvôli tomu, že som odehral víkendovku v neděli a... Pátek jsem nemohl hrát, protože jsem byl na chatě lyžovat, no ten lyžovat je teďka stiffy, byl jsem prostě na chatě si odpočinout a přišel jsem na neděli, odehrál jsem 29-1 a nedostal jsem se do, no tak to je slušná prasárna. Ale víš, opomeň ti upřímně, že ty pros asi nehrotia ty víkendovky v tom smyslu, že keď to dajú, tak to dajú, nedajú, vůbec to nikdo nerieši. Vo světě víkendovka nemá žiaden nějaký význam. To jo, ale tak potěší tě, ne, když dáš jako top 200, se dostal mezi top 200 prostě. Jako, hej, casual hráča to poteší, ale pre tých ľudí, čo to dávajú pravidelne, tak tí to už tak až, alebo pravidelne, čo o to bojujú často, tak to až tak si myslím aj vo svete celkovo, že tá víkendovka, oni to berú ani nejak tréning, oni si to proste ako povinnosť niektorí. A aj u nás to bolo do dlhej doby brané, ako strašne sa tu, aj mňa to napríklad, ja som mal teraz pauzu koľko, mesiac alebo dva. A prídem
na týž a tak ďalej, vrátim sa po nejakom období a zrazu vidím, že tu sa hrotia víkendovky a tu sa rádajú rekordy a ja sa dívam, že čo sa to deje. Že proste tu sa rátajú rekordy dokopy, rekordy a neviem čo všetko, že sa tu robí nejaký český rekord a tak ďalej. A pred sezónou každý jeden hráč tvrdí, že to proste sa neráta, že víkendovka nie je meritko a ty prieš o mesiac a úplne pretočené charaktery. To ma prekvapilo veľmi. Jo. Mhm. Ty to máš třeba takhle nastavený, jak jsi právě říkal, že víkendovku zase tolik nehrotí, že ono zase tam tolik po tolik nejde, nebo? Pozri, ty potřebuješ dát raz za měsíc 28 nebo 29, to z těch pro dává každý, hej? Ty viac nepotřebuješ, aby si se dostala na kvalifikaci od jej. Mhm. Ktorých je tak, sú iba 4 tento rok, hej? Takže ani nie sú iní eventy, takže tento rok je to úplne tak covidu svojím spôsobom irrelevantné. Ale ak raz poviem niečo, že proste za to tu neráta a tak ďalej, tak neprídem o mesiac s tým, že zrazu sa tu robia rekordy a si to tu všetci počítajú, vieš. Bo mi to príde niekedy také v tom zmysle, že to tak niekedy sa to tu používa tak, ako to všetci potrebujú. Že keď tam nejde víkendovka a tak ďalej, nemôžem dať nejaký výsledok, tak sa to neráta. A ako náhle sa mi trošku zadarí, tak zrazu všetci rátajú rekordy. Ja osobne proste keď poviem, že to nerátam, tak to nerátam, aj keby som tých 30-0 dal 5 krát po sebe. Zajímavý názor, teda musím říct, teda já jsem na to takhle nikdy nekoukal, já jsem vždycky viděl, že každý streamuje víkendovku a třeba v případě, já to jako pravidelně třeba sledu MHO víkendovky, tak tam třeba jsem měl vždycky pocit, že tam jako o ten výsledek vyloženě jde. A myslel jsem, že takhle to mají právě z těch pros, to má prostě takhle každý, protože tam nějakým způsobem se na ty výsledky kouká. Že to na nějaký, co to hraje jako pro srandu, jako je Cába, nebo já nevím někdo. Tak tam prostě, když dá edit 1, tak tam je z toho vyložený jako nadšený a když ji nedá, tak se nic neděje, tak se jde dál zase. Zase, když profík nedá třikrát po sobě edit 1, tak je to už skoro tragédie. No jasně, keď to, jako pozri, z tohto hlediska, z toho osobného hlediska to chápem, že to někoho sere, ale hovorím, nějakým způsobem se vyjadrovat, že o víkendovke nic nejde. A to nechcem nikoho, to není ani na jeho, ani na nikoho, to je celkou na všetkých tých, ktorí to rátajú a tak ďalej. A zrazu sa tu urobila taká vlna, a ja chápem, že teraz je Vergang a tak ďalej, že sa trošku menia asi tie pomery, hej, že sa tu začali vrátať rekordy z víkendov, jak sa to sčítava a potom kto urobí najlepšie, sa robia české rekordy tak podobne, hej. Keby sme toto robili možno vo FIFA 20, teda 19, kedy Lucky dával pravidelne 30-0, tak ani nevieme možno ten rekord, ktorý teraz bol, ani možno nie je aktuálny. Hej. To je pravda, to mi třeba nenapadlo, ako na tady, to vím sa takhle to. Ako chápem, OK, bolo to hype, ako dať trikrát po sebe, ako dal Emmet top 200 je naozaj, v tejto FIFA je to veľmi ťažké. S tým, že tá víkendovka ťa naozaj častokrát hnusne povedané, ja poviem, dúfam, že môžeš to keď tak vypípať, ťa to pojebe proste. Ne, to je ježišek. Aby si nemal z toho nejaký, tam kde to dáš, aby to bolo zverejniteľné, ale som to zmyslel z toho hľadiska, že proste ťa to občas hej, pojebe po sere a neurobi, môžeš byť lepší sa, ja som teraz zažil zápas, kde som prehral teraz tento víkend napríklad o Elite 1 zápas, kedy som mal, myslím, to je vyfotené, 17 strel, super 2 a prehral som 2-1 na penalty, hej. A to nestrelám z nezmyselných pozícií, to sú všetko šanci v okolí 16-ky a s hráčmi ako Totti, Mbappé a tak ďalej, hej, to nie sú žiadni Rashfordovia a podobne. Takže naozaj občas proste bohužiaľ potrebuješ šťastie. A ak to dokážeš trikrát po sebe, tak to už nemôže byť náhoda. Čiže doprajem tie rekordy všetkým, ľudia to rátam, ale hovorím. Na začiatku aj celkovo vždycky tu pánoval proste ten, keď sme dávali len v úvodovkách Elite jednotky, že to proste nie je nejaké meritko, keď nás porovnavali so svetom, kde dokázali dávať stabilne top 100 tých hráči. A zdajú sa nám to párkrát podarí niektorým hráčom a už sa to tu ráta. No mňa osobne, ja som mal z toho, keď to poviem úprimne, trošku som bol z toho taký nie nervózny, ale hovorím si tyhle. Tak buď niečo tvrdím a stojí si za tým, alebo sa na to vykašľam. Tak zmínil si tady asi jako teďka světový fenomén Vejra, tak co ty jako profik na to říkáš, co on předvádí? Protože je šialenost. Jako my jsme se o tom tady bavili nějakých 14 dní, 3 týdny zpátky, nebo 14 dní, dva podcasty zpátky, 3 možná už, že on trošičku popírá to, co tady vlastně tak nějak všichni tvrdíme, že prostě ta hra, když chce, tak opravdu prostě nevyhraješ. Ale u něj to prostě nějak nefunguje, tam jako nic, tak pro mě už ve víkendovce, aby on prohrál, už je proti přírodním pravidlům. Jako, těž by mě zajímalo, čím to robí, protože ty věci, které robí, vědí všetci robiť, hej? Jako ne. Jasné, ten timing a to všetko má prostě vynikajúce, je v tom neuveriteľný. A presne, a na ten vek, to už vôbec nechápem. Ako je možné, že v 14 rokoch, kedy si myslím, že ani ten mozog a tak ďalej ešte nemá tak vyvinutý ako 17-18 ročný človek, aj tie reakcie, to všetko.
dokáže naozaj takto hrať a 400, koľko má, myslím 450? Já už nevím, já jsem viděl naposledy 441 už, teda 440 už. No proste ten rekord je šialený a verím tomu už teraz, že sa môže stať, že neprehrá do konca hry, čo by bol neprekonateľné do budúcnosti už. Tak on prohrál, on prohrává v těch turnajích, ale pak přijde víkendovka a tam prostě nic. Ale to zase na druhé straně dokazuje aj to, o čem se bavíme, že ten matchmaking je prostě zle správený. On vo víkendovke asi reálně, aj já osobně nepotkávám až tak super hráčov. Mm-hmm. Hej, že sa ti OK, raz za víkend potkáš někoho, to je třeba stabilný jedna hráč, ale to jsou pre Vejra prostě hráči jako pre nás Goldie, hej, že to prostě zmazne. Ale keby sa proste teda stretával v rámci tej víkendovky častejšie s top hráčmi, tak si myslím, že ten rekord nemá taký. Je to možný, no. Nebo je to možný, určitě to by to tak bylo. Ani jeden zápas by určitě aspoň nezvládl, aspoň ten jeden zápas by prostě nezvládl. Ale už jenom to, že vyhrál přes 450 zápasů v víkendovce v řadě, to je prostě extrém. Je to šialenost, no. Já to osobně nechám, jak je to možné, prostě fakt uznávám za toto. Pre mňa najlepší hráč je stále Tex. Ako o tom, ja osobne o tom nepochybujem, že keby prišli turnaje, tak bude on ten, ktorý ma bude baviť a bude dominovať, alebo dosary. Na to som sa chtěl zeptat, ako dokázal by si predstaviť zápas Vejra s Texem? Ja osobne som prekvapený, že to ešte nevzniklo, pretože ten promotor, ktorý to spraví, tak na tom brutálne môže zarobiť. V tejto dobe určite. A urobiť to v čase, kedy je Vejr v hype, kedy na to každý čaká, si myslím. A oni dvaja sa nemôžu ešte 2 roky stretnúť na nejakom turnaji, hej? Takže taký show match si myslím, že by si pár ľudí zaplatilo pay-per-view, aby to videlo. Jako rozhodně, protože on má na streamu mám VR kolem 20 000 na víkendovku, kolem 20 000 lidí. A já si dovedu živě představit, že tam prostě těch třeba 17 000 lidí je proto, aby viděli tu prohru. No je, určitě. Já jsem měl to štěstí, že já jsem byl zrovna při tom, kdy dostal to v uzovkách, velký uzovky, to DNFko. A kolik lul a podobně tam najednou přistálo během vteřiny. Během vteřiny tam bylo miliarda lul. Určitě tam bude veľa hráčov, alebo veľa ľudí čaká na tú prehru a keď prehrá prvýkrát, tak mu to klesnú trošku tie čísla, si myslím. Jako rozhodně, no, ale já jsem teda někde jsem viděl, že snad už někdo nabízel jenom za to, že Texovi i Vejrovi, jenom za to, že si zahrajou proti sobě bez výsledku, bez ohledu na výsledek, tak jsem viděl, že někdo nabízel, už nevím kolik, někdo nabízel, že jako zahrajte si proti sobě, dáme vám tolik a tolik, jenom za to, že vy dva si spolu zahrajete. A někdo z těch dvou, myslím, že Ver to sám odmítl. Já verím, že k takému to show match, Ver sám možná trošku nevím si představit důvod, proč by to mal odmítnout. Protože já si myslím, že tak se trošku aj bojí, že mu vyhovuje ta pozice, v které je momentálně. Protože momentálně podle víkendových a tak dále není pochyb o tom, že je lepší jako Tex. A tento zápas by mu mohl trošku možná ublížit. Ale já si myslím, že sa to show match raz dočkáme, ja tomu verím. Jako byl by to bomba, jako ja si to upřímně neumím představit teda, jako Tex proti Vejrovi, to by byl masakr, to by bylo víc jak normálně pražský derby. No, ja si myslím, a ja osobně by som byl prvý, čo by si zaplatil ten pay-per-view třeba za to. A to teda nie som z tých, ktorí by teda platili za veci, ale toto by som nemal problém. Ako jo, no, tam by ta cena, to by bylo víc jak na Mareše, ale to si přiznejme. No to hej. A poviem ti úprimne, keby som ja bol nejaký promotor a tak ďalej, alebo teda mal nejaký kapitál, tak to ma skúsim zorganizovať úplne bez prdele. A myslím si, že tých pokusov tam už zopár bolo 100%. Jako rozhodne, ja si nevedu predstaviť, že by proste nikto neprišiel s tímhle, zahrajte si iba proti sobě. A ešte v tejto dobe, kedy je naozaj ten internet taký jediný priestor, kde sa takéto niečo môže konať, hej? No práve, to je ako... No, ako, ale mám pocit, že snad, neviem teďka, ale Tex hraje na Xboxu, ne? Tex má main Xbox, áno. No, tak třeba tohle je třeba rozhodující faktor, proč sa ešte nepotkali. No, ako z toho hľadiska, že prečo sa nepotkali teraz na tom, na nejakom Blacky Cup alebo tak ďalej, tak je to jasné. Ale si myslím, že by nebol problém zohnať pre jedno z nich dvoch účet na tej druhej konzoli trebárs. Pretože viem, že Tex má aj PS-ko, hráva aj víkendovku a všetko, takže by nebol v tom problém. To jo, ale tak třeba ten tým by bol rozdílnej nebo nieco proste. Zase možná by to trošičku škodilo tomu, že by byli výhovorky na to, že hele, on má Xbox, tam má milionkrát dražší tým a podobně a
a já nevím co všechno. Kľudne Vejrovi, teda kľudne Texovi požičam môj tým. Nemám s tým problém. A myslím si, že by som nebol jediný, ktorý by s týmto súhlasil s Kroos. Hele, Fajfa by ho taky půjčil. No. Takže... Klidně půjčím účet Texovi. Tak jo, ale klidně, ale napiš mu to na Instagram. Asi mu napíšem, že mu požičam účet, keď konečne mi potvrdí to, čo si myslím, že je lepší ako ten malinký dánsky talentík. Zahral si už proti Vejrovi, protože pár Čechů už si proti němu zahrálo. Já osobně jsem si hrál minulý rok raz a vyhrál jsem a mám dodnes screen a to jsem v té době naozaj nevěděl, do extra Evergang. Věděl jsem, že to je nějaké malé dítě, které hrává FIFU a má 30-0. A bylo to v turnaji nebo ve víkendovce? Protože si to bylo ve víkendovce, klidně to dej na Instagram, že jsi ho porazil. A já ti řeknu, že to stories tvoje bude mít najednou miliardu zhlédnutí a půl miliarda lidí to bude věřit. Že jsi ho porazil ve víkendovce a že vojebáváte Evergang. Škoda, že jsem... Že tam je, já to mám asi odfotěné jako Rylos, takže bohužel to asi... No tak tím jsme to dostali. To by bylo, čo? No ale tam... jako to by, hej, jako to by ti lidi dali normálně, až by zjistili, že to bylo ně... Ale a tak schovej to Rylos, ne? To nejde nějak začmárat něco prostě. Já nevím, jak to přesně vyzerá, však já jsem to dal na... Nevím, potom to někdy pozorím, jsem srandy schovat, teda si vám... Akože nie, že by som to někam asi zvereňoval, ale len tak verzava, určí by se to dalo... Jako zábava bys to byla velká, no. To jako, to si... Tyjo, to by, hej, to by byl asi, to by ti normálně volali i z dánského velvyslanectví, jako co to má znamenat. Čo jsem si to dovolil porazit jich největší hvězdu, hej. Ne, jako proč, jako a v čem to bylo, ještě. Ve víkendovce ještě ke všemu to, jako to by nezvládli. Vlastně. No, škoda jako... tam je napsaný to Rivals, mohl by si být druhý nejslavnější netka potom právě pro to Vierovi. Já si myslím, že v tom momentě, kdo ho porazí, bude slavnější na 5 minut jako Vier. No, rozhodně. A dúfam, že ten človek, ktorý to urobí, ak sa tak tomu príde, tak nebude hlupý a vyťaží z toho maximum a minimálne si napromuje sociálny sieť. Ja třeba věřím, protože jako lidi, kdyby prohrali 9-0 proti týmu, co má Vejr, takže prostě by to normálne vyply. Ale protože vědí, že to je Vejr a že jsou na streamu, kde na ně kouká 20 tisíc lidí, tak prostě jako si to dohraje klidně, jo. Ale on jako on byl strašně jako, já si to přehrál, kolik zápasů, já už jsem u něj viděl, on byl tolikrát blízko. Ať už to bylo, že šel do penalty, to je prostě penalty, to nejde umět ani, to nejde umět ty penalty. Má je to potřebné štěstí asi, aby som povedal, protože penalty jsou štěstí vo FIFA. No to... právě. Tam ti stačí, takže... kolikrát vystíhneš stranu, on to stejně nechytí. No jasné, ale to je, že musí prostě, mít to štěstí, no. On tolik zápasů už prohrával 3-0 a otočil to prostě třeba za poločas na 6-3 třeba. Mhm. To je prostě, je to je extrém, jako je, jako nedá se, Lucky byl myslím blízko toho, že ho porazí. Na penalty hrali spolu. Sice v turnaji, ale byl by to pořád jako porazit Vejra, to je furt něco. Je. To je jako, to jo. Lucky byl asi nejblíž, no bych řekl. Sam Senon taky byl blízko a tam mu Neymar něco nedal a to by bylo myslím za stavu 2-1, takže tam by to bylo jenom vyrovnání. Ale Lucky to s ním dotáhl na penalt, no. A tam jsem se týče to, že Vejru s ním byl zoufalý. Jako ja poviem úprimne, Lucky je dobrý v obrane a to presne Vejrovi nevyhovuje, pretože Vejr nevie brániť a vie dobre útočiť. Ako na tomu trošku otupíš ten útok, tak aj on je taký, ako to povedať, je taký neistý možno svojím spôsobom. Tohle je třeba vec, ktorú ja som psal myslím Huhňovi, když s ním hrál, pretože mu to povedával na Instagram, som ten zápas nevidel, ale strašne mne zajímalo pocit Huhňi, když s ním hrál. Výsledek samozřejmě mluvil jasně, ale ono zase jako kolikrát prohraješ o parník a soupeř byl k ničemu. Tak mě zajímá, jaký měl on pocit, protože já jsem kolikrát slyšel, že Vejr zase jako tak vynikající třeba v tom bránění není a v útoku mu prostě dává góly R9 a tady to se tak zase tak často nemýlej. No. Takže to mě zajímalo právě a jestli ty říkáš, že v tom bránění není úplně jako nejistější, tak asi jako už... Ale... On má dobre to, že po strate lopty vie dobre presovať, ale ako náhle sa stane, že ty ustojíš ten pres, tak začne vybiehať a robiť chyby. Mm-hmm. Čo si myslím, že už zo pár hráčov na turnajoch aj potvrdilo, keď ho porazilo, hej? Mm-hmm. Ale primárne, keď dáš za zápas vo víkendovke 5-6 golov, tak prakticky nemáš šancu skoro prehrať. To asi ne, no. Ale ja kolikrát som videl, že ja som teda jednou 6 hral proti Profíkovi, Feyenoordu. Ten profík vedl, já jsem si šel pro pití, ten profík dal zrovna 1-1-0 a říkám, jo, tak to bude showmač jak svině. Tak jsem si šel pro pití a mezi tím vedl 4-1, takže to zase bylo po zápase. To je prostě extrém. Ale, mám tady pro tebe otázky ještě od lidí, na závěr, co se tě tak jako ptají. Musím říct, já jsem to projížděl a
jako asi dost lidí zajímáš, co s tebou je, protože nejčastější otázka, přiletělo asi nějakých 20 otázek, ale nejčastější otázka je, jak jsi na tom aktuálně zdravotní, jestli se vrátíš na pravidelný streamy a jestli tě bude zase možnost někde vidět, takže tohle bych asi vypíchnul jako první. Nevím, jestli jak moc o tom chceš, jestli ty sám mluvit, chápu, že to je dost jako osobní otázka, ale nejčastější otázka tady, no. Asi nemám problém o tom hovoriť, pretože už sa o tom hovorilo dosť a som to ja osobne sám povedal, takže to bolo to najdôležitejšie a pomalinky sa do toho dostávam, ale trošku mením také tie režimy, možno nazveme to, tie herné, hlavne snažím sa hrať viac cez deň, už to neťahá do tých ranných hodín, pretože tomu, čo ja potrebujem, najviac pomáha spánok trebárs a pravidelný spánok v takých tých normálnych hodinách, takže som si napravil režim. Čo týka pravidelných streamov, nebudem nič sľubovať, lebo sám neviem, ako to je. Momentálne to vyzerá skôr ako nie, čo sa týka streamovania, pretože chcem venovať najskôr čas sebe a potom ešte sa chcem potrénovať a vrátiť trošku na tú pro scénu. A na to ja osobne stream skôr mi vadí, ako pomáha. Opravdu? Na tom streame chceš či nechceš, strácaš koncentráciu a potvrdí ti ale to... Ale VR streamuje každý zápas a nic, hele. Zase jsme u Vejra, že popírá všechno, co řekl. Ne, ale chápu tě. Já, jako nemusí to být u každého, jsou lidé, kteří se o to dokážu odpovědět, ale tím, že já jsem velmi komunikativní, tak keď už zapínám stream, tak ho zapínám za účelom komunikovat s tím publikom. Mě nebaví já streamy, kde by som len seděl a hrál to, já prostě radši streamovat nebudem. U mňa, keď aj prídeš na stream tak ďalej, tak si myslím sa viac, keď sa ako sa niečo robí, koľko razy sa stane, že sa zaseknem v PS-kovom menu a pohovoríme aj hodinu, až keď sa dostaneme do hry. Takže z tohto hľadiska zatiaľ neplánujem nejaké extra pravidelné streamy. OK. Další nejčastější, zase ako tady tie otázky sa tak nejak střídajú, sú vlastne furt dokola, i sme to tady řešili, ale... jestli jsi třeba měl, tohle je zajímavá otázka, měl jsi nějaké fanouškovské vztahy již před přestupem do Plzně, jakože jsi nějak Plzně fandil, sledoval si nebo tak něco? Veľa pomohlo mojho pohledu v Plzni to, že přišel trenér Guľa, protože já jsem ho zažil ještě jako dorastenec v Žiline. Takže ja osobne som toto veľmi, veľmi prijal, takže od toho momentu som tu Plzeň začal, ako jasne, vnímal som Plzeň a tak ďalej ako český futbal, že vedel som, že to je jeden z top 3 klubov momentálne. Ja vedel si to, to je dobře, hele, to je základ. Hej, ako toto som vedel, aj som ich sedol v tej dobe, kedy mali naozaj či Champions League, keď hrávali aj s Barcelonou a podobné zápasy, to všetko som samozrejme videl. Je dobrý, hele, začátek dobrý, víš čo je Plzeň, to si myslím, že do začátku není vôbec špatný. Jasné. Ako nebudem sa hrať, samozrejme nesledoval som pravidelne každý jeden zápas, hej, to... No zase ako Plzeň Příbram není tak atraktívny zápas, to si poďme říct na rovinu. Je to také celko, ako... Ale hovorím, teraz to pozerám, snažím sa nejakým spôsobom pochopiť ten tým a tak ďalej, ale hovorím, veľmi, veľmi pomohlo aj to, že ten trenér Guľa, pretože pre mňa je to niekto, ktorý je fakt dobrý trenér a dúfam, že mu tú šancu dajú v tej Plzni, aj napriek možno horším výsledkom momentálne. Aha, mluvil si s ním třeba? To my sa nejakým spôsobom až tak zase dobre nepoznáme. To, že som ho zažil akože na pár tréningov, hej, ako osobne sa nepoznáme úplne. Ale hovorím, že z toho, čo viem, aj som videl, ako pracuje či s mladými hráčmi a tak ďalej, tak je fakt i tréner, ktorý na naše pomery nadčasový. Fakt, až tak? Určite, s tým chápaním toho futbalu a tak ďalej, ja verím tomu, že aj v Žiline, myslím, ak si dobre pamätám, tak hneď to nešlo na začiatku. A to proste tý trend, ono nejde prísť od niekiaľ a hneď hrať úplne topový futbal, to je proste nereálne, však málo kedy sa to podarí a to veľa, veľa manažerom podľa mňa aj láme krky a hlavne v takých tých kluboch, ktoré často menia a ja dúfam, že mu dajú šancu. Je to teda aj prípad Lamparda, že mu že proste nedostal tak tolik času, kolik by třeba potreboval. Tý Chelsea je to bohužiaľ asi takým, tam ten Abramovič ako tak asi nemá trpezlivosť mi príde, pretože není Lampard, není prvý tréner, ktorý vyletel za posledné obdobie. Tam ako tam možná hraje roli to, že práve jak si říká Abramovič chce proste tie výsledky hned a nedá tým trénerom proste tolik času a třeba ja si dobrú si to, že za rok by ten Lampard proste by ten tým vytáhl tam, kde začínal vlastne, což znamená nahoře. No pozri, ja po tom, čo Chelsea kúpila koľko, možno 7-8 hráčov toto leto, to je proste zásah do kabiny, ktorý
nezalepíš za mesiac a nenaučíš hrať z 8 rôznych klubov 8 hráčov spolu tak, aby to vyzeralo ako jeden, však za taký krátky čas proste. Zvlášť z iných lig. A z iných lig, no jasné, naučený na úplne iné pozície v týme, na iné úlohy a tak ďalej, zrazu sú v Chelsea, treba z Havertz, hej, ktorý bol v Leverkusene neohrozený, hráč na svojej pozícii, strelec, štandardky kopal, myslím, že bol, možno bol aj niekde v tých kapitánskych úlohách. A zrazu príde do Chelsea, kde už sa nebude hrať všetko na ňo, kde má úplne, má zodpovednosť možno ešte väčšiu, pretože sú väčšie očakávania. A zrazu to proste chala neustojí, alebo to chvíľku bude trvať, to je jasné. A zvlášť tá cena, ktorá za ne priletela. A cenovka mu takisto pridala na tej zodpovednosti plus ďalších pár percent. Mhm. Další otázka tak nějak na odlehčení. Já to jsem se chtěl zeptat taky, ale věděl jsem, že to byla jedna z prvních, takže to jsem neptal jsem se. Kolik to ty kartiček máš v týmu? Momentálně 2. A konkrétně Mbappé a Ramos. No tak Ramos nesmí chybět, ne? No tak to já vím tým, že má basic kartu úplně slabučku a vím, že těch prom on veľa mať možno nebude. Pretože ty IFK ho neposunú na hrateľ dôvodom. Toto je jediná verzia hrateľa na od Ramosa a ešte Tocka, ktorá ak bude vôbec. A myslím to, že ty máš jako celkově rád Ramosa, takže tam moc možností no. Nebylo, jestli jo nebo ne, tam se asi dlouho nerozmýšlel. To pro mě je Ramos ikona a bál jsem se, že po Ronaldovi mi bude někdo chýbat v Real Madrid, koho bude mať fakt vyloženě k srdcu rád a ten Ramos to velmi rychle zalepil. Mimochodem končí mu smlouva, jo, takže opatrně s tím. Zatím no, to nevy... Ani to nevypadá na prodloužení. A ak, ale ako som povedal, potom čo raz Ronaldo už odišiel ako obrovská ikona a predtým odišiel Iker Casillas, ktorý nebol, nemal nejaké dôstojné rozlúčenie. V Reále Madrid panuje to, že sa nevedia rozlúčiť s legendami a nevedia si udržať legendy. A bojím sa toho dňa, kedy Ramos momentálne neuveriteľne dôležitý hráč pre Real Madrid. A tá diera, ešte doteraz sme za 4 roky nezalepili dieru po Ronaldovi alebo za 3. A neviem si predstaviť, keď nám ešte odišiel Ramos. Tak zase ale Real trošku investoval do té obrany, je tam Militao, že jo, je tam furt Varan. Oni jsou dobrí, ale bez něho v té obraně, a to vidíš, teraz na ně nastoupil na zápas z Levante a zase jsme vytěkli doma so superom, který prostě prehrávat nechceš. Navíc Militao si zahrál krásný 9 minut, což jako no, je výkon. No. To prostě... se spotil víc při dostujčce. Ale aj nielen dnes, ale keby sme urobili štatistiku, ja som ho nikde aj mal, ako nerobil som ja, ale našiel som ho na nete, kde sa popisovali zápasy s Ramosom a bez Ramosa, ako vyzerajú. A tie percentá prehier a výhier bez neho boli radikálne vyššie prehier, ako keď tam na ihrisku. Bez neho, ako keď tam bol. Zajímavý. Navíc teďka Real poslal na hostovanie Odegaarda, tomu neviem, jestli máš nejak ako co říct. Mně osobně no. To přijde škoda, mně nepřišel zase tak špatný. Ako v současné situaci, kým bude Kroos, Modrič, Casemiro, Valverde, hráči Real Madrid, je velmi těžké se presadit pro hráča jako Odegaard z jednoho důvodu. My nemáme v zostave klasické kamko, alebo teda středného ofenzivního záložníka. On v tej trojici, ty myslím, že ten potenciál nemůže naplnit tak, jako by ho naplnil právě na té pozici, kterou bude hrát třeba v Arsenale. Hej, kde bude hrát naozaj tu desiatku prostě. Ale je mi to ľúto z toho dôvodu, že mal neskutočnú sezónu v Sociedade minulý rok a sám Zidane si ho vyžiadal a proste potom príde na to lámanie chleba a on tú šancu proste nedá. Čo? No práve, to mi prišlo ako, to mi prišlo škoda. Ale ja sa bojím toho, že to je skôr problém Zidana, pretože nie je jediný hráč Otikar, ktorému sa niečo podobne stalo. Nenapadá mne, kto ešte? Ja ti môžem povedať nie teraz napríklad Jovič, ktorý tá rok a pol v Madride dal presne rovnaký istý počet golov ako za dva zápasy vo Frankfurte teraz, odkedy prišiel z hosťovania. A to obidva tie zápasy išiel ako náhradník iba. Jo, to je pravda, vlastne Jovič je tady ten príklad. Určite Jovič, no. A ďalší hráč ako Hakimi napríklad, hej. To sú tiež také presto. Brahim Diaz, ktorý v Real Madrid sa takmer nedostal na súpisku, nedostal šancu a dneska v AC Miláne uvažujú o tom, že ako ho kúpiť, aj keď nemajú tu predkúpne právo na to, hej? U nás City byl dobrý, no, co zase ako... No, práve. O to ide, že... My sme měli Brahima rádi a těžce sme našli, když odcházel, pretože sme vedeli, jak to dopadne. Bohužel sme měli pravdu, ani si tam neprd. Radši hraje Vinicius, takže tak. No, tiež som z toho trošku taký, ako nie je konkrétne z Viniciusa, ale skôr z toho, že sa tam hrá
veľa hráčov hrajú fakt stále tí istí a už to... Neviem, dokedy to Zidane vydrží. Ja ho mám rád ako osobu, ale v niektorých veciach si nesúhlasím. Ty som sa chcel zeptat, myslíš, že to Zidane ustojí? Uf, raz už to neustal a myslím si, že momentálna situácia. Môže si zachrániť krk v Champions League. Ako náhle sa vypadne z Ligy majstrom, tak si myslím, že Zidane má spočítané. V tý lize mi to také nebyl úplne nejistější vzhledem ke skupině. Tam se čekalo i Real úplně klidný postup. A někde tam se porve Inter ještě s Gladbachem a podobně. No, ve finále to dopadlo tak, že Inter suverénně bez postupu a Real v posledním zápase doslova. To dostal, nikdo nečekal, tak je to něče, no. No, právě. Takže já si myslím, že ako náhle Real vypadne a ještě někdy v těchto brzkých kolách, třeba se jich, jako buď 8 finál, 4 finál, tak si myslím, že to Zidanovi podlomí stoličku. Jo, máš ten pokud. Jako, on vyloženě mal dobrý kader, netvrdím, že má kader, ktorý musí hrať všetky zápasy, ale aj ten herný prejav, my máme fakt dobrú zálohu a tak ďalej. A miesto toho, aby sme využívali tie silné stránky, ako sú Viniciusová, Rodrigová rýchlosť, tak hráme statický futbol a snažíme sa centrovať na Benzemu a na nič iné. Naozaj slepé centre do 16 a strašne pomalá hra, to pre Real nikdy nebude fungovať. S týmito hráčmi, že tam sú. OK. Ještě kouknu, jestli tady náhodou není něco, co jsme tady ještě nezodpověděli, protože hodně lidí je prostě zajímá hlavně právě tvůj přestup do Plzně, tak. Ale myslím si, že k tomu jsme se dostavili tak dost, že i tvůj primární jako důvod, proč jsi tam přešel. Jsi určitě hejna. Já si myslím, že tady už by to bylo zase akorát opakování se, i jakou FIFU si začínal, to si tady sám říkal. Vlastně všeobecně, jakou FIFU si začínal, 18 si začal nějakým způsobem hrotit, ale poprvý, tohle je první. Moja prvá bola či na počítači, ja to bola myslím FIFA 14, ale to som hral vyloženie fakt kariérky alebo pro klavy, nič iné. Ale kariérky sa taky dobře zmínili, ne? To je nie úplne tak špatný. Jo, ako je to posunuté, ale hovorím. To proste sa nedá porovnať s tým online hraním v zmysle, že môžeš hrávať 10 rokov kariéru, prídeš do online a vyzeráš ako keby si to držal prvýkrát v ruke, vieš. Rozhodne no, ale stejne by si porazil toho profíka, co by proti tobe hral s R9-em. No, po víkendovke isto. Rozhodně. No nic, ale já si myslím, že jsme zodpověděli všechno důležitý i ty, protože opravdu nejvíc lidí prostě zajímal přesun do Plzně a hlavně k tomu, kdy se vrátíš ke streamování, kdy tě bude zase možnost vidět, takže to všechno jsme tak nějak řekli, takže Kristi, já ti moc krát děkuji, že jsi udělal čas a nemůžu si odpustit, já tobě už jsem to psal, říkal jsem to u sebe na streamu, ale dnes moje streamy nemají takový dosah asi jako tvoje jedno IG stories, takže nemůžu, ale mě mám možnost ti to konečně říct, protože v Praze jsme se nepotkali. Je to rok, sice před rokem, ale pořád to pro mě má úplně stejnou váhu, protože si nesmírně vážím toho, co jste pro mě společně s Gumim nebo s Denisem Vavrem udělali. A sice za ten giftnutý účet, který vlastně mi minulý rok ukradli. Vzali mi všechny coiny, 3 miliony v P a říkat to nebudu. A vlastně poslední, co by mě napadlo, je, že by někdo jako ty nebo další streameři nebo někdo kdokoliv jiný, protože něco taky o mě nenapadlo, je, že vlastně ze svýho, ani jste to nemuseli, jste mi ten účet dali, to, což vám teda ještě jednou moc děkuji. Doufám, že se to dostane ke Gumimu, ty mu taky děkuji, psát mu, to by bylo asi jako hodit klíč do kanálu, prostě se to k němu nedostane, protože má tolik followerů, že tolik mu zpráv mu chodí denně, takže doufám, že se tady to k němu dostane. Děkuji, moc si toho vážím, Kristy. Upřímně, moc děkuji. Já si myslím, že ne, že ne, jako povedal, já jsem to robil rád, protože se snažím, a už jsem to aj velakrát povedal, správať k ľuďom tak, ako by som chcel, aby se správali oni ku mně a všeobecně ku všetkým. Takže ak sa někomu dá pomoct, tak by člověk nemal tu šancu zahodit a snažit se aspoň takýmto malinkým způsobem prispět k tomu, aby jsme se to mali všetci lepší. Ale tak či tak, mohl jsi vybrat kohokoliv jinýho, já jsem za to fakt strašně rád. Vážím si toho a vrátilo mi to tak nějak tu motivaci, protože potom jsem měl už jako nějak v hlavě, že už to hrát nechci, nemám k tomu žádnou motivaci. Mimochodem, nedávno jsme se o tom bavili, protože Rikemu se stalo něco podobného, stalo se tomu to stejný. A můj účet, nebo vlastně můj případ je stále otevřený, jo, takže oni ho furt nevyřešili, takže tolikrát mi slibovali, jak se ozvou, tak zatím furt to řeší. Nevím, jestli mi ho chtějí vrátit ještě, ale ani prd, jo, takže její podpora v tomhle neselhala, funguje tak, jak funguje její hra. No, takže tak, takže k tomu ještě na závěr velké díky, na to jsem nezapomněl, to
to se nedá ani zapomenout. Vážím si toho, fakt díky moc. To nás těší, nie zač. A doufám, že se ti bude dařit v plzeňském dresu. Už jsem tě v něm viděl, musím říct, že ti sedne. V tom děkuji, bílým. Děkuji. Ta bílá k tobě prostě jde, hele, i kdybys nechtěl. No je to tak, děkuji krásně. A děkuji moc, že jsi udělal tady ten čas, díky moc za to, za tvůj názor a doufám, že se ti bude dařit. Já děkuji za pozvání a doufám takisto asi, že se mi bude dařit a nejen mě, ale samozřejmě tebe vo všetkom, co robíš, či jsou tyto podcasty, alebo je to streamování a nech se ti darí a hlavně, aby tě to bavilo, protože to je nejdůležitější. Přesně tak, kdybych mě to nebavilo, jak to nedělám, tak nedělám z toho vůbec nic. Nic z toho ani nemám, takže já už to dělám opravdu jenom proto, že mě to baví, takže tak a doufám, že ještě někdy, Kristy, ještě někdy. Velmi rád, velmi rád. Měj se krásně a ahoj. Ahoj, ahoj, děkujem.